Jazyk paničky? Jazyk paně? No, to myslím dobře. Ale byly to takový ty klasický český stánky, jakože žádný Větnamec, nic, jo. Uřezávali tam malý prasátko a když jsem přišel na řadu, tak už neměli. Pánové, ještě nám tu chybí do party někdo. A sice Kejklís. Kejklís Vojta Vrtek, který bude dneska žonglovat s ohněm, ale i se všelikými možnými nástroji. To jest on, Vojto! Vojta Vrtek! Velký potlesk! Dobré odpoledne. Já tady mám takový čudlík, paní Jáhodnářku a bude to víc nahlas. Tak teď jsem odmáč a mělo by se to jako zesílit. Slyšíte mě líp teď? Slyšíte mě líp, ono to musí doběhnout. No už je to tam, to je možná moc. No, je to takhle dobře? Slyšíte mě dobře lidi? Neslyšíte mě náhodou hodně? Tamhle paní se to moc nelíbí. Trošku uber! Protože to je masopust jenom v Karlíně. Na Žižkově mají svůj. Tak proč bychom jim měli dělat masopust my? Teď tady, když jsme v Karlíně, že jo? Na Žižkově. Tak, vážené publikum, moment, už jsou všichni pryč. Já si přeparkuju. Takhle. A pak už to začne. Takhle. Tak už. Tak já ještě jednou smeknu. Krásné, příjemné odpoledne masopustní vám přeju, velevážené publikum. Mé jméno, prosím vás, Vojtáno Vittorio. Jsem lidičky žonglérus, jokulátorus. Umění žonglérské jsem lidičky studoval až v daleké Itálii a teď ku tomu masopustu bych vám kus z něho tady předvedl. Jestli teda chcete. Jo? Dobrá, asi 2 nebo 3 to byly, tak v tom případě můžeme začít. Já bych, velevážené publikum, zalovil zde ve své nůši a protože je ten masopust, tak jsem si připravil jedno typické italské numero. Je takové delikatézní až šmakézní, protože jsem nestihl ten oběd, když je ten masopust. My Italové, velevážené publikum, moment, já zalovím, už lovím, my Italové mu říkáme žongláry, jabkáry. Jo, žongláry, jabkáry, někdy prosím vás je též zvané la hamare mangiare. Jo, to kvůli tomu prošlýmu obědu. Jo, lidičky, a to numero vypadá prosím vás asi takhle. Počkejte, ještě to odjistím. Mně to pak leze do zubu, jo? Tak sledujte, nejprve, bacha, balónní duo, jo, potom, velevážené publikum, nebude balóni,
ale bude jabkáry tre, jo, vypadá si takhle, nebo takto, jo. Teď sledujte numero la družica, to vypadá si takhle, hele, jo, nebo takto, bacha, takhle, teda takhle, ne, počkejte, pardon, ne, ty brďo, ne, já si to, ne, srovnám, to už bude jo, teď bude lahamáry, nebude, počkat, to ještě není ono, moment, teď bude, nebude, ty brďo, ale teda, jo, teď bude lahamáry, manžáry, sledujte, to vypadá asi takhle, pozor, a ne, a ha, ne, pardon, moment, ne, teď to bude, jo, pozor, teď, ale tam hraje za mnou nějaká kapela, víte, to já mám nejradši ze všeho, jo, teď to klapne, ale určitě, pozor, a ne, a ha, zase nic, moment, ne, ale teď určitě, bacha, pozor, a ne, a jo, takhle, jo, to je ono, jo, takhle, jo, hele, takhle to taky jde, jo, takhle, no, pardon, je, fuj, ne, pardon, bestia, a teda nezlobte se na mě, vážené publikum, ale tohle my Italové nemůžeme takhle nechat. Výškové mají.